tady to všechno začalo. Na jedné louce v Hliné, české Provence na Litoměřicku, kde stádo ovcí rozhodlo o budoucnosti jednoho z nejúspěšnějších podnikatelů v našem regionu a jediné pršutérie v České republice. Po čem je poptávka? Musíte tu poptávku vytvořit. Jsme na Hliní a u nás vesnička, 150 obyvatel, úpatí českého středohoří. A tady máme tu naši malou ovčí farmu, tady nám potom dorůstají ty zvířata, který zapojíme potom do toho našeho výrobního procesu. My jsme chtěli, aby, co tady zažíváme v té krajině a na té farmě, to nádherné prostředí, ty úžasné pastviny, ty kamenné zítky, ty výhledy do té krajiny, kde člověk vidí svět s nadhledem, tak jsme chtěli prostě zachytit do trvalejší podoby, než jenom prostě prodej masa. A tak jsme vymysleli si pršut. Takže typický to pro Čechy není, ale za 100 let se bude říkat už 100 let, co to v Čechách dělá. Uzenářství chovaneček má na Litoměřicku dlouholetou tradici a navzdory velké konkurenci se stále drží na špičce svého oboru. Je ale na čase jít dál. A tak se nyní soustředí na výrobu již zmiňovaného pršutu, ve které zatím v České republice hrají prim. Když člověk pořád hledá takový to, jako aby v tom nebyly různé přísady, různé náhražky, tak tady v tom případě máte naprosto 100% jistotu, že tam nic není, protože to je jenom ta partie a sůl. Není to tak, že by byl, jakoby řekl se, pršut a ten se dělal na celém světě úplně stejně. Je to tak, že vlastně každý ten výrobce i lokálně se snaží přizpůsobit té chuti tomu svýmu zákazníkovi. Ve Španělsku budou ty chutě opravdu jiný než v Itálii, v Chorvatsku a tady u nás. Tak český zákazník je historicky hodně zvyklý na česnek, na kmín, na pepř. A tady ty koření, vlastně řekněme lokální. Majoránka je oblíbená a překvapivě u některých výrobků se používají, a to byla opravdu dlouhá cesta, než jsme to objevili, koření, které byste třeba nečekali. Z kořice, anís, bobkový list. I přesto, že pršut je doménou především Itálie či Španělska, uzenářská rodina chovanečků z Litoměřic si s těmi jižními výrobci v ničem nezadá a dokáže vyrobit kvalitní pršut bez kompromisů, o čem svědčí i mnohá ocenění. To regionální ocenění jsme získali tuším 5x. Být oceněn v soutěži, která má kvalitu, to se neomrzí. A jsme rádi, že jsme ta ocenění získali a musíme říct, že ten projekt to oceňování té regionální potravin, tak jak s tím pracuje ZIF, tak se ohromným způsobem posunulo v kvalitě. Ten dopad dneska už není jenom jakože marketingovou prezentací, ale reálně pomáhá obchodu. To znamená, že máme díky tomu, jak vyrábíme a co vyrábíme, tak máme možnost vyjet třeba do Berlína, do Paříže, do Frankfurtu právě s projektem regionální potraviny. Třeba paní Hladová nás vyloženě k tomu přesvědčila, aby jsme se těch soutěží účastnili a je to velká ikona tady na severu Čech a její zápal pro práci a to, jakým způsobem nastartovala tu práci ty agrární komory a v čem teďka pokračují její kolegyně, tak je úžasné. Já myslím si, že nám to díky tomu takhle v tom Ústeckém kraji takhle dobře funguje, že tam je ten její rukopis toho nadšení pro ten obor, který prostě přenáší na všechny ty lidi okolo. Rodina chovanečků ale v žádném případě neusíná na vavřínech. Naopak, stále se učí a objevuje nové možnosti, jak vylepšovat chutě i technologie. Už nyní má ale ve svém portfoliu celou řadu neobvyklých produktů, kterými často učarovali nejen tuzemským, ale také zahraničním spotřebitelům. Za zmínku stojí nejen využití místních surovin, ale především spolupráce s dalšími lokálními výrobci. To, co tady zraje v České republice, rozhodně vím, že nemá obdoby, tak to jsou jehličí pršuty, to jsou kýty, zadní kýty z jehňat, z naší farmy, anebo od našich přátel, protože jako farmáři spolupracujeme v rámci Českého středohoří s jinými zpracovateli. V České republice je dochováno, že se dříva vejc také sušívalo za komínem,
ale ta tradice, skutečná tradice většího množství výroby pršutů v Čechách není. My ji zakládáme, baví nás to, zatím nestíháme vyrábět.